plán, na to jsme samozřejmě rádi. Je taky pravda, trošku to odlehčím, že teď tady máme spíš kemp golmanů, než aby nás tady bylo víc hráčů. Takže, ale jsme samozřejmě rádi, protože tak jako Filip samozřejmě se deklaroval, že odejde a je to pořád v jednání, takže Filip by měl odejít a Milan prostě by měl plnit tu roli ty brankářské jedničky, takže tam by to mělo být jasný. A co se týká těch hráčů, tak samozřejmě víme, jak to tady trošku jakoby v tom začátku vždycky chodí a není to úplně jednoduchá vždycky ta situace, takže teď jsme začali bez těch reprezentantů, Siňavský, Dosky vlastně, jsou zraněný vlastně Břeča, pořád je zraněný bohužel, a je zraněný Michal Kohout pořád, ten si myslím, že i dlouhodobějc, takže tam budeme muset počkat. No a jinak máme kluky, jsme vzali z Bčka, ať už je to Bartoš, Kočí vlastně, takže ty s náma začnou trénovat. A odchody vlastně to víte, tak odešel Ondra Šašinka vlastně, protože byl na hostování, že jo, a rozhodli jsme se vlastně dál nepokračovat. Páťa Šimko s náma sice teď trénuje a uvidíte ho na tréninku, ale je taky na odchodu vlastně, protože ta smlouva mu vypršela. A vlastně uvidíme, co ten Filip, takže vlastně jsou to zase hráči, kteří odešli, a teď vlastně je otázka vyřešit tak nějaký příchody, ale myslím si, že je to zase otázka potom celého klubu. Já to říkám vždycky, jakoby, co chceme hrát, vlastně, co pro to chceme udělat a co seženeme. Já už jsem jednou řekl, vlastně, že ten kádr potřebuje okysličit, že potřebuje nový jména, potřebujeme, myslím si, že já osobně si myslím minimálně 5-6 vlastně hráčů, aby jsme opravdu sehnali takovou novou krev, protože je tady spoustu jakoby těch, nebo ne spoustu, ale pořád tady zůstává hodně těch starších hráčů. Ale už taky víme a řekli jsme si k tomu už několikrát, že ta jejich výkonnost určitě nebude růst. A my už musíme být připravený vlastně na ten přechod a myslím, že už by se měl dít jakoby teď. A jestliže máme být kvalitnější a máme zkvalitnit, tak jako ty příchody jsou nezbytný. Hlavně co se týká směrem do ofenzivy, prostě, tak si myslím, že nám to chybí a chybělo nám to tuto sezónu. Takže já jsem vlastně svoji práci v tomhletom odved, že jsem napsal vlastně, co je potřeba, proč to je potřeba, vlastně, jaký posily, dokonce některé jména. Teď je to na tom otázka, jestli se nám to podaří dotáhnout, protože znovu jako deklaruju, že zase musí to být rozhodnutí celého klubu, to znamená, já jsem ještě třeba nemluvil s majitelem a prostě o tom, jo, nesešli jsme se, nebo ještě jsme si neřekli úplný ty cíle vlastně a takovýhle věci, takže to si myslím, že teprve proběhne. A pro mě jako se to znamená zase co nejlíp připravit mužstvo na tu sezónu, ať to bude vlastně jakkoliv, po toho jsem trénér. Řekl jsem to jakoby, že to je vlastně varianta taková, aby se zkvalitnil ten kádr, aby ten kádr byl lepší. To znamená, že můžou přijít jenom tři, ale v tom případě jakoby zase to třeba nebude do takové kvality anebo takové oživení, jak bych jakoby já chtěl, nebo jak bychom chtěli asi všichni. Ale jak říkám, jakoby další věc je o tom, že tady vlastně vždycky jsou nějaké odchody, hrála se tady konferenční liga, to znamená, profitovali jsme z toho třeba i finančně, prostě nějakýma penězma, i ty odchody byly za nějaký peníze a taky někdy musíte do toho mužstva něco investovat, to znamená něco přivíst. A tam si myslím jednoznačně, že by i tohle to už mělo nastat, že bychom měli někoho přivíst třeba i za nějaký peníze a nebát se vlastně přivíst nějaký hráče s nějakou perspektivou ještě vlastně, jo. Takže zase co se nám tady daří, tak určitě, když vlastně přijde nějaký hráč, tak se nám ho třeba daří, tak jako Sadílka, Jurečku, vlastně bezejmenný hráče do té doby, tak se nám je daří vlastně dostávat třeba do nejlepších klubů a to si myslím, že je zase další cesta, jak prostě tohleto dělat, ale k tomu potřebujete samozřejmě třeba někdy kolikrát něco risknout, anebo prostě oživit to v tom, že toho hráče uděláte a budete s ním pracovat. To je další vlastně problém takový, který tady je, že, a to říkám, někdo teda teď to popíral, že to tak není, ale je to tak, protože není náhoda, že v tom máme problémy my, Karviná, Zlín, Baník Ostrava vlastně, a pak vyhrávají samozřejmě potom ty finance, kde vlastně třeba Baník má samozřejmě ten rozpočet trošku jiný a může si dovolit nabídnout ty finance vyšší. A někdy ta logistika problém je, že se podívejte vlastně, jaký hráči jsou třeba potom v té Bohemce, nebo v Liberci, nebo já nevím, v Jablonci prostě, a že ty hráči jsou rádi vlastně v tom, že jsou třeba u té Prahy a v těch lokalitách vlastně. Takže někdy to je tak, když třeba tam je ta rodina, je tam navázaná a tohleto, tak je to problém pro toho hráče vlastně přejít vlastně sem a tohle. A i ty hráči mají nějaké svoje požadavky, mají nějaké svoje podmínky a samozřejmě
musí přihlížet třeba i k takovým věcem, takže je to asi naprosto logický, ale o to je to prostě pro nás těžší, jsme navíc jakoby menší město, že jo, vlastně, takže si nebudem nalhávat, že je určitě jakoby dobrý sem, nebo že je to jednoduchý sem toho hráče udělat. Na druhou stranu vlastně, ale když si vezmeme za poslední roky vlastně 3x6, to znamená, že pořád vlastně nějaký ty ambice nebo vlastně to umístění, tak pořád jakoby máme na co nalákat, že opravdu chceme hrát nahoře a chceme hrát co nejlíp, že jo, jakoby, jak říkám, žádný cíle zatím neříkám, protože my ho vždycky máme ten cíl taky nastavený, prostě zvládnout tu sezonu co nejlíp, jak jde prostě. Tak to je, ale taky se nám může stát vlastně, že na to nebudeme reagovat a vlastně ta výkonnost těch hráčů, jak jsem říkal, může jít třeba jakoby dolů a to nezastavíte potom, protože ten věk nezastavíte a nezastavíte ani to, že už můžeme být okoukaní, protože jsme dlouho spolu. Jo, takže ono na jednu stranu to je výhoda a na jednu stranu potom, jako když už to jde do nějakého toho, že máte těch hráčů víc starších, teď vlastně ta okoukatelnost a takovéhle věci, tak musíte furt vymýšlet nějaký buď inovace, anebo musíte jakoby trošku říznout do toho kádru a měnit to. Že jo. Ty inovace taky nepůjdou vždycky, takže já si myslím, že teď je čas jakoby trošku jakoby něco s tím kádrem prostě udělat. Nikde není napsaný, že někdo přijde a někdo zase může odejít, jakoby, jo. To prostě tak je. Znači, že u nás tady nezůstane 25 hráčů, ale myslím si, že právě i to oživení a taková ta jakoby výměna trošku té kabiny prostě by pár hráčům i třeba prospělo a pár hráčům by určitě prospělo, tak, že by viděli, že tady je konkurence, konkurenceschopný prostředí prostě, aby viděli, aby spozornili. To prostě, já to tak cítím z toho mužstva.